Takže, ahoj Šimčo. Ahoj táto. Šimonku, dneska máme 23.10. a my se vám po dlouhé době, dalo by se říct, hlásíme ze... Slovenska. Ano, Slovenské republiky. Tam za náma je vidět rovinka a oblouk ve stanici Dolné Kočkouce. Ano, správně. Což se, Šimonku, popiš, kde se to tak zhruba trošičku jakobyže nachází? No, nachází se to vlastně na hlavním, na nejfrekventovanější slovenský trati. No, dobře. No, nebo na jedný. Ale uvidíme, jak s tou frekvencí tady na tom budeme, jo, dneska. Každopádně, my jsme kousíček pod Půchovem. Mm-hmm. A my se koukáme, vy za náma vidíte ten směr jakoby na Půchov a Žilinu. A my naopak se koukáme jakoby dolů na jich směr. My vidíme skoro až do Bratislavy, ne? Ne, ale když se skoukáme. Vyvíjeme tamhle do oblouku, který pak směřuje na Bratislavu. Začíná taková naše zase rychlá cesta na Slovensko. Za chvilku asi přijde i nějaký osobáček po tom časem. A my máme dneska tady takový jakoby půdeníček v Dolních Kočkoucích. No a když to dobře dopadne a budeme ve formě a zbyde čas, tak bychom se chtěli zítra ještě podívat zase na jedno místo, kde už jsme byli. Šimču, já bych to asi neprozrazoval, co myslíš? Nebudeme to prozrazovat, ale bylo to jede. Ale bude to určitě frekventovanější než tohle. Bude to určitě frekventovanější než tohle. Dneska prostě tady taková slovenská klasika, to si řekneme potom v průběhu videa. No a zítra asi z toho bude jenom prostě jedno videjko, protože to nebude moc dlouhý. Zítra potom ještě krátká návštěva toho jednoho místa, které je takové pro nás zaslíbené, to by se říct. A moc se nám tam líbilo, když jsme tam byli už onejda. Tak, tolik na začátek, nesmíme zapomenout pozdravy fanouškům, takže Šimča si tam dá. Já zdravím Šotouše z Nových Hradů. A já mám pro změnu Šotouše z Havířova, takže to jsou takovýhle dva pozdravy, které se nám tady teď objevily. Tak je, hnedka plníme. Jo, ale jinak je zase úplně prázdnej. Jo, teď jsme to celkem odbavili, takže můžete si zase po pozdravy psát. Vždycky nejlépe pod to aktuální video, protože když to napíšete pod nějaký hodně starý video, tak nevždy se nám to podaří tam jakoby objevit. Takže nejlepší je vždycky si ty pozdravy, jak siš psát a přát si je pod tím nejnovějším videem. Jo. Tak, Šimonku, pacáček, jdeme na to. Sláva Slovenské republice a Slovenské železnici. Uvidíme, co se tady vyloupne. Jdeme na to. Zatím čau. No, první vláček v Dolních Kočkoucích a gorila. Čau. On letí jako blesk a má stavovačku. No tak Šimčo, to je úspěch, protože to si pojď rovnou dát placáka, protože já tuším, že jsem v nějakém komentáři někde si přečítal, že na Slovensku už gorily taky skončily. Tak celá evidentně jezděj, tak je to dobrý. Tak se ještě jezděj. Tak sláva. A zase slovenská gorilka. Já jsem byl tak rozdivočelej. Že jsem zapomněl říct, že jsou to Tatrany. Košice nebo Košice Bratislava a Šimčo, máme tady nějaký krabička. Supravový vlak. Teda spíš baketka, což byly Česko. Bude to baketka? Jo, nebo dvě krabičky. A ještě přijede ICčko. Jo. Tak bagetka. Takže bagetka směřuje do Půchova. No, a za máme tady první dnešní ICčko. Ano, za Tatranama je IC 520. Jo, je docela dlouhé, díky. Děkujem. Košice, Bratislava, možná, že to pokračuje ještě někam dál potom. To možný, jestli nepokračuje třeba dál na Vídeň. Každopádně... A tamhle už to asi nebliká. Já jsem se radoval, tamhle na tom návěstidle problikávala výstraha a to znamenalo, že něco možná pojede na Půchov. Mm-hmm. Ale teď to zase zhaslo a svítí to normálně. Tak uvidíme. Šimčo, myslíš, že se tady dnes dočkáme aspoň jednoho nákladu? Nevím.
Jaký je tvůj odborný názor? Odborný názor je takovej. V této osamělé stanici na hlavní, dalo by se říct, nejhlavnější slovenské trati. Tak bych si typ, že uvidíme dvojičku s nějakým dřevem. To znamená 131 dvojička, jakoby jo. Klasická slovenská, jo? Nebo přál bych si vidět ještě ty, protože oni tady jezdí i hrbatý dvojičky. Že jakože jak je u nás hrbatka nebo úhelka, tak oni mají dvojičku, takhle. Člověče, jako no, ale to je taková trošku raritka, to tak úplně není k vidění. No tak to máš pěkný přání, tak doufejme, že se ti to splní. Já si myslím, že za ten jeden náklad bych byl vděčný. No, a nebo oba Vectruna. Zajímavé. Dobře, uvidíme. Zatím jsme se potkali teda tady s klasikou, uvidíme, co nás překvapí. No a teď tu máme klasický osobáček na trati Žilina Trenčín, anebo Trenčín Zlatouce. Jo. Takže klasický Panther. Uvidíme, jestli tady zastaví. Asi jo. Tady to asi na znamení nebude. Šimčo, tuším tam nějaký jméno. Jo. Tak si ho dáme na odjezdu. Kolo tam máme. Děkujem. Ivanka asi. Špatně je to vidět, ale bude to Ivanka. A nebyla to nějaký Pavlenka? Pavlenka? Ty znáš nějakou Pavlenku, Šimonku? Nevím, ale přišlo mi, že tam nebylo vlastně jakože I, ale P. Já znám třeba Ivanku pri Dunaji. Ne, ale jakože to, pro mě přišlo, že to není jenom takovýhle to, ale že to tam má takovej ten. Třeba je to Pavlenka pri Dunaji. Ne, jenom Pavlenka, ale Ivanka pri Dunaji. Já si myslím, že to byla Ivanka, Šimčo. Tak, jdeme si zase zdřímnout, než něco pojede. Tak ten hlavní slovenský expres Tatran jsme si dali a teď máme takový ten kratší Považan. Jo. Z Bratislavy. Ale je to jenom rychlý. Díky. Děkujem. Tam jede jenom do Žiliny. No, Šimonku, slovenští rušnovodičovi a zatím dobrý, ne? Dobrý, aby měl a žárovičkový, žárovičkový blikačky. Krása. Super. Šimonku, čede kargo, čede kargo, čede kargo. Neuvěřitelný, ČD Cargo je tady. ČD Cargo. Tomuhle se říká intuice, protože ty si jednoznačně řekl, že pojede dvojička se dřevem. A jela dvojička se dřevem. Ale já jsem myslela tu slovenskou. Hele, ono to ne vždycky je úplně přesný, ale tohle nemá chybu. A nemá chybu taky to, že tamhle volno. Dvojička, já jsem tě možná trošku zmátnul s tou dvojičkou, s tou 131, ale tohle prostě byla dvojička se dřevem, přesně jak jsi řekl. Neuvěřitelný, neuvěřitelný. Cože? Cože? Tak my jsme tak jako říkali, že to bude nuda, ale ona to asi nuda nebude. Je tady další náklad. Náklad na volno. Stávačka. Hustý, hustý, hustý. Oh my God.
A pozor! A pozor! Cože? No co? Oh my god, díky! Rock'n'roll! A tomu říkám rock'n'roll! Šimčo, Šimčo! Sláva Půchovu! To jsme někde ve přitahu. Co se to tady zjevilo? Neskutečný. No teď už tady asi doopravdy je moje slovenská dvojička. Takže nákladní okénko pokračuje, je to skvělé. Není to dvojička, je to obyč SO. Aha, díky. Přišel jsem řeknu 90. Super. Ještě jestli se náhodou zase něco nevyřítí, ale teď už asi ne. Asi nic, škoda. No, no teď, máme tady nevím co. Teď tady máme tuhle fešandu. Děkujem. Tuším, že Šimonku Rozálie na Považanovi. Tak, žili na Bratislava. Jo. Jede zpátky do Bratislavy. A máme tady osobák Trenčín Zlatouce Žilina. Díky. Díky. Nějaká Rebela, nebo co jsem to tam viděl? Rebeka. Rebeka. Takže tu jezdí Rebeka s Ivankou. Nebo s mojí podle mě s Pavlenkou. S Pavlenkou, no. A jdu až do Pavlenky prý Dunaj. Nebo... No a první slovenská specialitka. Ano, Šimonku, budeme tady mít Tatrana za chvilku dalšího od Bratislavy. Mm-hmm. Ale před ním nám tady na návěsidle svítilo volno a říkali jsme si, to je nějak strašně brzo. Co to je za stroj? Košice. Oni se opravdu v Košicích a nechali toho tezra naprojet. Myslíš Půchově? Půchově, no. No, třeba jede jenom do Půchova. Tak pro ně bylo to volníčko. Za náma se divoce rozbliklo volno na návěstidle a vypadá to, že budeme mít tady Tatrana s Vectronem na Jelena vždycky vlevo. Takže zdravíme Davida. A Tatran je tady. Zmizel za obloukem a se Šimonkem jsme tady vypozorovali takovou zvláštnost, že tamhle na obou dvou těch návěstidlech to vždycky strašně dlouho trvá, než se ta návěst změní po projetí toho vlaku, Šimčo. Mm. Co ty si o tom myslíš? No, že tam asi, že jim to, já jsem vypozoroval, že jim to trvá asi 20 sekund, nebo nějak tak, když to zhasne. Teď, teprve. Že tam je asi nějaký čidlo, na to něco takový. To čidlo musí být celá evidentně nějak strašně daleko od toho návěstidla, protože to trvá opravdu dlouhatánskou dobu. Tak, Tatrana Jelena mohl by přijet zase nějaký náklad. Jo. 11. hodina a je tady náklad. Teď teda nevím, jestli nás vyhoukával, anebo jestli zdravil. Těžko říct. Díky zase. Děkujem. Jarovičky. Už
tomu člověče ještě mohu věřit, ale já jsem zase pro změnu, já jsem to teda neřekl, ale já jsem taky na ty kontejnery myslel a říkal jsem si, jestli pak tady taky jezdí kontejnery. No a oni jezdí. A musíme teda slovenské rušnovodiče pochválit, protože nás nádherně zdraví. Kromě toho Vectrona teďkon na tom Tatranovi jsme snad měli úplně všude pozdravy. Je to tak? Nebo se pletu? Pro mě úplně všude. No tak paráda. Tak, 11. hodina. Je a ještě na osobáku. Na osobáku nás jeden taky nepozdravil. No to nevadí, ale jinak prostě zkrátka dobře. Zdravěj, krásně. Jdeš zapisovat? Jo. No vypadá to, že by se z oblouku mohl vyloupnout Tatran. A on jde vpravo. Cože? Respektive jakože vlevo. Zajímavé. Čeká nás ještě. Děkujem. 002. Ahoj. Čeká nás ještě ICčko. IC, Šimču, jak to bylo? 44. Košice, Vídeň? Jo. Tak já se za ním rychle ještě otočím, protože jede takhle krásně vlevo. A možná, že o to ICčko někde bude předjíždět, no. Zajímavé. Jo. Tak tady máme to ICčko. Jo, Košice, Vídeň. Nádherný pozdrav. Děkujem, velmi pěkně. Je zvláštní, že ano, Šimčo? Může jet vlastně z Košic? Ne, nemůže. No jede normálně z Košic na Bratislavu jako jo. Tatran, akorát, že pokračuje dál ještě do Vídně. Jo. Takže IC44. Tak. Pomaličku se nám blíží poledne. My tady budeme tak zhruba cca do 2 hodin. Tak uvidíme, jestli přijedou nějaké raritky. Šimčo by si strašně přál ještě jednu nákladní vlnu, tak uvidíme, jestli dorazí. Tak máme tu 3. osobáček. A mohla by to být Nikolka, jestli vidím takhle dlouho. Ale tak chvíli se dorazíme. Děkujeme. Je to Nikolka. Je to Nikoleta. Díky. Nikoleta. A máme škáně v výluky. No jo, meškaně. Nikoleta, ano. Hele, to je panterka Nikoleta. Máme panterky Nikoletku, Ivanku a Rebeku. Všecky tři jsou to panterky. A máme tady asi považená. Ano, a slovenské esíčko. Považan zase zpátky do Bratislavy. Jo. Děkujem. A máme tady osobáček Trenčín Zlatou se Žilina. Už je to zase ta Ivanka, nebo jak se to... Nebo ta moje Pavlenka, tatínková Ivanka, moje Pavlenka. Asi to bude Ivanka, podle mě. A je tady zase jedno ICčko. Jo. 523 Bratislava Košice a... Jede u není nás. S Vectronem, ale za to jede u nás. Ale za to je zbrilo. A je to píčák. Za ICčkem pro změnu Tatran. Krásně postaven a mávačka z kabiny. Šimčo, vybal teďkon pravdu. Už se nám to tady pomaličku krátí, nevím, kolik to ještě dneska zvládnem. Přijede ještě něco? Objednával si nějakou slovenskou specialitku? Jako podle mě ještě přijede. A ještě by mělo, jo. No tak hele, ještě chvíli tady vydržíme, tak třeba se něco objeví. Něco tak řekl, jak řekl Šimča? Ještě něčeho se dočkáme, to slovenské Vectron. Tak se i stalo.
Ale to není všecko, protože na opačný směr tam máme ještě volno, takže to jsem teda zvědavej. Člověče, co to veze? No, nevím. Díky. Díky. 383, 245. To je special wagon. Přišlo ti to takhle? Jo. Zajímavé. Už jsem tam něco viděla, pro mě jsou blouku, ne? Ještě ne. Tak a máme tady další obakřená tentokrát cisternama, naštěstí, že na obočný straně. Návěstidlo nelhalo, takže opravdu druhý náklad. A další slovenský elektron. Vaše. Jo. Čo, ty jsi měl prostě zase pravdu. Ty jsi říkal, že ještě něco přijede. Ej, seš mistr. Neuvěřitelný. A máme tedy asi největší specialitku dnešního dne. Slovenský efík. Šimonko, co tomu říkáš? Husí. No tak, krásný pozdrav. Je to jo. Ulala. Chvilku jsem měl pocit, jako že to je baklažán, Šimonku. Je to baklažán. Díky. A byl to baklažán. Šimčo, rychle se nachystej, protože my jdeme do finále. Co tady dělá? O nás asi pan Fíra neuvidí, ale to vůbec nevadí. Dvojčka. Díky, 742, 3924. ŠD Cargo kocouři doputovali až do Půchova málem. ŠD Cargo kocouři doputovali do Půchova. Bylo tam volníčko, on se asi řídí po Važan teda od Trenčína, ale bylo tamhle volno. A já říkám Šimčovi, Šimčo, to je ještě skoro 11 minut, to se mi zdá nějak brzo. Tak to vypadá, že se rozloučíme tady slovenským slovenským panterem. Jo. A že by to byla... Děkujem. Rebeka. Ano, loučíme se s Rebekou. Loučíme se s dolné... Kočkoucemi. Jak se to správně řekne, teď mě snad naši slovenští fanoušci se na mě nebudou zlobit, že jsem se do toho takhle zaplet. Dolné kočkouce. Kočkouce, tak. Pro dnešek je to asi všecko. Uvidíme, ještě dneska budeme trošičku malinko cestovat, nevím, jestli se nám tam nepodaří zařadit nějaký bonus. No, bych se tady přidal tady v té zastávce strašně zakončit něčím jako dobrým, nějakou Šimčou, možná bude bonus tady, možná bude bonus ještě někde o kus dál, ale to se teprve uvidí. No a my máme možná před sebou ještě zítřek. Tak uvidíme, jak se to vyvrbí. Tak, děkujeme za pozornost, děkujeme taky za všechny komentáře, odběry a lajky, které nám dáváte. A děkujeme za přízeň.
Šimču, máš všecko? Jo, kluky mám, tašku mám. A ty slovenský vesmír mám taky. A ty kocoury a šedé kargo. Ale zapomněl jsi na rock and roll. A rock and roll. A rock and roll máme taky. Takže nakonec se tady bylo opravdu dobrý. A na to, že jsme tady byli nějakých ani ne 5 hodinek, jsme toho viděli opravdu docela dost. To jsme měli 6 nápadů. No. Spousta toho bylo ve finále. Možná ještě, to jsme měli víc, Šimonku. To jsme měli ještě víc. Skoro 10. Tak, pacáček, mějte se krásně a zase příště šimu vlaky. Čau. Čau. Díky. Děkujem, díky. Tak jeden bonusový považák. Tak stanice Báhoň. A máme tady rychlík. Bojnice. Neuvěřitelný. S okulárníkom. Jo. Díky. A máme tady Rexák z Trenčína do Bratislavy. Rexák Kysák. Jo. Už jsme dneska sice jednou měli, nebo víckrát, ale tak ještě aspoň tady v Báhoni si jí dáme. Šimčo, co ty šenkvice? Myslíš, že jsme tady správně? No, mohli bychom tady. Jestli jsme opravdu kousíček od šenkvic a Petra Teitznera, tak ho moc zdravíme tím pádem. Jestli jsou ty pravé šenkvice, v tom se teda nevyznáme. Ale Báhoň je tady podle map asi 8 km od Šenkvice. A Petra Teitznera jsme nedávno do Šenkvic zdravili. Tak. Jestli jsou to ty pravý Šenkvice, tak zdravíme ještě jednou. Tak od Trnavy se na Báhoň něco žene. A Šimčo, ty mi říkej svoje tipy. Já typuju ponorku. Já typuju elektronika Cherry Cargo. Elektronika Cherry Cargo. Ale protože to tak vypadá, ale ne. Ne. Buď to je to baťoch nebo ponorka nebo něco takového. Já typuju baťoch. Kocour. Dýmá to mohutně? Není to obyčejný kocour? Je. Nebo to je bangla. Ale nejsou to zase nějaký prapodivný vagóny? Čoče? Tak je to snad jenom bangle? Kocou! No teda! Tak Land Rovery jsme tady ještě neměli. Jsi je počítal, Šimčo? A ty bych něco okolo stovky. Okolo stovky? No, je to možný. Báhoň teda vydává své poklady? To jo. Eso? A je to někdo? Tomáš!
a to udržel, je to dobrý. Slušně rozjetej rexák. Wow, trošku mi umíla smutovka tady tím bakem. Tak poslední bonusový vláček a opět gorilka. Šimčo, loučíme se z Báhoní, nakonec se tam písklo. Je to pro dnešek všecko. Čau. Čau.